Kladruby nad Labem, Czech Republic, 21st of April 2023. Category A, 3 stars dressage, Christian SCHLÖGELHOFER, Austria. Thank you.
A teď říkám, že mám číslo ani na Barču, ani na vás, tak jsem říká, jak to děláme. Chce vás paní rozhodnout, co mám ještě. Jsme chtěli do Borky. Já jsem telefon si odevzdal ráno. Já mám SCHLÖGELHOFER, to byl rakouský jezdec, který se vám představil na dresurním obdélníku tady v Národním hřebčíně nad Labem. Christian zapřehal koně Cipo, Dalton, Maestoso Marsall a Touchstone Maverick. A já vám dlužím výsledek Brama Chardona. Brám si vyjezdil 44,91 setinu trestného bodu. Result for Bram Chardon is 44,91 penalty point. That means second place so far. Průběžně to tedy vypadá tak, že vede Point Excel, na druhém místě Bram Chardon a třetí Josef Dobrovič senior. Provision